Dlouhých 12 let čekala Jihlava na chvíli, kdy opět postoupí z první ligy do prolínací soutěže s extraligou. Až nyní se červenožlutí konečně dočkali. Po úvodní prohře v Karlových Varech se Dukla představila na domácím ledě a rovnou proti úřadujícímu mistru extraligy z Litvínova. Úvod zápasu jsme si nemohli přát lepší. Kolář nahrával Divišovi, který byl mimo ideální střelecký úhel, ale přesto dokázal otevřít skóre. Ve druhé části začali být mnohem aktivnější hosté a jejich tlak vyvrcholil ve 33. minutě, kdy Škarka propálil gula. Další gól už nepřišel a týmy si rozdělili body. O tom, kdo získá bod navíc, rozhodli až nájezdy. V nich se jako první rozjel Harkabus, ale na Petráska nevyzrál. Za Litvínov vyrazil proti Škarkovi známý bouřlivák Radek Duda. Na mladém golmanovi si ale vylámal zuby. Druhou sérii otevřel Seman, který vzorně poslal puk pod horní tyčku. Litvínovský František Lukeš hned při dalším nájezdu vyrovnal stav rozstřelu ranou nad vyrážečku. Ve třetí sérii se Důraz rozhodl pro nečekanou střelu mezi betony, ale Petrásek se překonat nenechal. Pokud by Robin Hanzel svůj nájezd proměnil, vyhráli by hosté. Ale Škarek bitvu nervů ustál jako zkušený mazák. Ve čtvrté sérii se obracelo pořadí a proti jihlavské bráně proto vyjel Lukeš, který už jeden gól z nájezdu dal, tentokrát ale minul.
Za Jihlavu se rozjel Filip Seman. Ten se nezmýlil ani při druhém nájezdu a vystřelil tak Jihlavě bonusový bod. Dukla bere v souboji, který by se dal označit jako souboj mistrů, dva body. V tabulce baráže jsme zatím poslední, ale na druhé a třetí místo ztrácíme jediný bod. Už v neděli naši hráči jedou na led Slávie a stejný soupeř k nám přijede v úterý.